Obec Hřensko na Děčínsku byla v pondělí 30. července středem zájmu novinářů. Slavnostně se předváděl dar, který do svého užívání a péče dostala zdejší obecní policie. Záchranný člun bude obci prospěšný v těžkých situacích, které tady v posledním desetiletí dobře poznali. Několikrát je přinesli povodně. Když tyto povodně jsou, tak aby nedocházelo k rabování a nebo k nějakým jiným nepřístojnostem, je potřeba, aby obecní policie byla mobilní a doposavať nebyla. Takže bychom chtěli tímto poděkovat Evropské lize na ochranu lidské důstojnosti, speciálně jejímu řediteli, doktorovi Josefu Trhlíkovi, za to, že nám tento člun darovali. Obec Hřensko několikrát zaplavila voda z kamenice. Škody přitom nebyly tak velké. Horší je, když přijde voda od Labe, a to tu také dobře znají. Dobrý je to! Ještě! A tady ti dávám kotvu, aby trefili domů. Děkujem! Nejhorší povodeň tu samozřejmě byla v roce 2002. Tyto události roku 2002 máme dodnes v živé paměti a náš pohyb po obci v tom roce, kdy byly tragické povodně, byl velice omezený a byli jsme prakticky odkázaní na plavidlo, které měli k dispozici hasiči, místní dobrovolní. V současné době tento darovaný člun by nám pomohl vyřešit tento pohyb po obci, kdy v roce 2002 byly v podstatě vidět jenom střechy domů. Hřensko bylo jedno obrovské velké jezero neboli moře a na lodičce jste doplul až ze Hřenska, ze Soutězek až do Drážďan. Škoda v obci Hřensko tehdy dosáhla přibližně 190 milionů. Ztráty na soukromém majetku byly ještě vyšší. Člun by mohl pomoci podobné škody snížit, může ale ochránit i zdraví a bezpečnost občanů.